Ještě Hanzel. Vzadu Filip Pavlík. Společně s Gasparem. Krásná trefa a Hradec znovu vede. Od jeho hokejky létají puky nejrychleji v Tipsport Extralize. Filip Pavlík už čtyřikrát ovládl soutěž o nejtvrdšího střelce Tipsport Extraligy v projektu Extraligovánej. Jak si tedy obránce hradeckého Mountfieldu připravuje svoji hokejku, z které se v jeho rukách stává střelná zbraň? Puky od ní létají rychlostí přes 170 km za hodinu. Takže pro letošek jsem si vybral tady ten model hokejek. Je to vlastně zase o něco vyšší řada, než byla. Ale tím, že já jsem hrál už šestým nebo pátým rokem na stejném typu, takže se vlastně přestal vyrábět, takže jsem musel přejít na novější model. Takže jsem z Trigger 2 přeskočil na Trigger 7 Pro. Takže to je důvod, proč jsem vlastně změnil hole a trošku jsem ubral na flexu. Trošku jsem změkčil o 5 jednotek toho flexu, takže ta hůl je o něco měkčí a zase má trošku jinčí parametry v té střele, dá se do toho o něco více položit a trošku to lépe vyletí. Takže mám ty hokejky, jsou dělané na míru, záhyb mám vlastně furt stejný už několik let a jménovku na tom to je takové, aby jsme si to poznali. A připravuju to stejným způsobem jako doposaď. Dělám špuntek, kousek uříznu a obalíme, tak se na to můžeme podívat. Takže ten špuntek, to dávají do každého hole, je to taková zátka nahoru, aby se tam asi nenaprášilo. Jak mám tady udělanou za rohem takovou risku, podle které si určuju furt stejnou výšku. Doufám, že to bude stejný. Většinou se mi to teda nepodaří, že je to každou chvíli něco většího, menšího, ale hol to se stává. Tak ho to trošku zabrousíme. Tady ty přebytky, co by mohli dělat borčus a zapíchnout se do rukavice, i když by se to stát nemělo, když tam je pár vrstev té pásky, takže to bude dobrý. Škoda, to tam nezapadá. Tak, hele, skoro rovina. No a připravu to následujícím způsobem, musel jsem trošku změnit uchycení té rukojeti, protože jsem měl operaci prstu, takže jsem potřeboval udělat větší bambuly, abych to mohl držet a znova si necvaknul vlastně ten prst o tu hůl, takže jsem musel začít dělat omotávku s gripem, čili se z toho stane taková větší bambule. Vůbec to dělám proto, aby mi neulítla ta zátka, která už to tam někdy je blbě přidělaný, tak to je vylítné. Malinko zarážky. Tak. A toto je vlastně grip, s kterým jsem si trošku dával hrubší to uchycení, protože jsem potřeboval mít více sklopený palec, prst, abych ho prostě uchytil, takže to je jako jediný důvod, co jsem musel změnit pro uspokojení ruky. No, to by mohlo být dobrý. Potřeboval jsem trošku ten prst, protože jsem ho úplně neohnul, takže to muselo být trošku zakulacenější, abych si to vlastně znova nepřerazil. Takže to je jediný důvod, co jsem musel změnit. A lopatu, tu obaluji pořád stejně, je to stará klasika, odpadky jenom. Odpadky to dojet ke špičce, žádná velká věda, spíš taková stará klasika. Někdo to obaluje od špičky k patě, někdo od paty ke špičce, někdo zadělává celou špičku. To je prostě, jak ten hráč si to navolí, jaký chce mít design a co se mu vlastně líbí. Tohle máš od kdy? Tohle už od mala.
a je hotovo. A je připravená jít takhle do zápasu. Konstrukce hokejek se v posledních letech mění, stále se vymýšlí nové tvary, která Filipu Pavlíkovi nejvíc padne do ruky. Staré modely byly hranaté, dělají se modely, které jsou kulatější, hranatější, jak to komu prostě sedí do té dlaně, do té rukavice, ale já jsem spíš zvyklý na to hranaté. A je to trochu znát, že když to chytíte trošku níž, tak se vám to jako do té ruky zarije, že je to tady kulatější, tak to tam je. Jako je to určitě nový prvek, někomu to může sedět, někomu prostě ne, no, jak každý si na to zvykne. A jak často Filip Pavlík chodí za kustodem pro novou hokejku? No já si myslím, že každý hráč to pozná hned při první střele, jestli to letí někam do hajzlu, tak ji hnedka dá pryč. Ale jinak hraju s tím prostě než to prase, než si nehraju zápas, tak s ní potom trénuju a že je prostě vymlácená, tak ona praskne sama. Teď někdy se stane, že si vezmete novou hůl a praskne během 5 minut, že prostě buď je to vadný kus, nebo že jo, stane se, že do toho cvakne hokejkou někdo do rány. Je to jako, jsou to kvalitní věci, ale je to spotřební zboží, které prostě odchází rychle. Při střelbě na radar Filip Pavlík s železnou pravidelností posílá puky na branku rychlostí přes 170 km za hodinu. Povedla se mu letos podobná rána i v zápase? Letos já jsem proti Vítkovicím, si myslím, že to byl, já tam mám mého kamaráda od dětství, Rostu Maroše, a ten říká, že vždycky, když prohrál buly, tak dostanu góla od tebe. Z okolností prohrál voli, na mě to vyšlo, já jsem se rozjel a už říkal, že už jenom uhybal a modlil se, ať ho netrefím. Takže tam mi sedla a dal jsem gól. Filip Pavlík se zúčastnil i v letošní sezóně soutěže o nejtvrdšího střelce. Dokázal vyhrát po páté v řadě, nebo jeho králování soupeři ukončili? Sledujte videa extraligových nej na hokej.cz a hokejka.tv.cz.